Festival Jarmily Novotné, který hostí malá středočeská obec Liteň, představil podstatně širší dramaturgii než při jeho začátku. Přibyl tu film, interaktivní dětské divadélko, ale to hlavní zůstalo. Připomenutí tvorby skvělé české pěvkyně a hlavně vynikající hudba v příjemném prostředí Liteňského zámku. Cílem toho našeho občanského sdružení je pozvednout jméno Jarmily Novotné a rodu Daubků tady v České republice, protože v české historii takových osobností a ještě notabene teda žen nemáme příliš, které by byly nejenom úspěšné zpěvačky, všeobecně umělkyně, ona byla braná jako velká celebrita i v té Americe a měla, přestože byla odsud vyhnána, tak měla obrovský vztah vlastenecký k té zemi, takže to je pro mě v této neutěšené době relativně velký jako model toho, jak bych si myslela, že by to někdy mělo vypadat. Dalším záměrem je to poskytnout tady vlastně jakoby prostor těm mladým lidem, ať už na výzkum nebo na nějaké získávání informací o té historii tohoto místa Daubků a Jarmily Novotné. Markéta Nedvědová, která nám připravila tu přednášku o Jarmyle Novotné hvězdě ve filmu, je to jasným důkazem. Mně přišlo ohromně jako líto, že ta první akce s Jarmilou byla o ten film víceméně ochuzená a člověk se dozvěděl jen takový stručný panel o tom, že ona taky točila. A ono to není jenom taky točila, ona je to ohromná řádka filmů, hlavních rolích, ona je to ta Evropa, ono to je Amerika, ono to jsou němé filmy, zvukové filmy, ono je to česky, anglicky, německy, francouzsky a ono to prostě stojí za pozornost. Před dávno pradávnými časy, v dobách, když se bavíme o hudbě, tak nejde jenom o to té hudbě rozumět, ale taky si s ní nějak hrát, nějak opravdu s ní interagovat. A umíme si s tím hrát. A proto právě všechny naše programy, i třeba to, o co jsme se snažili tady v Litni, je právě snažit se v dětech a nakonec i v těch dospělých, kteří nakonec těm výsledkům nějak přihlížejí, tak v nich probudit právě tu hravost nebo nějakou radost z toho, že to není mrtvá věc. Festival letos zažil i světovou premiéru, konkrétně nového špalíčku Bohuslava Martinů v instrumentaci Jiřího Temla. Já, když už jsem sem jel, tak jsem se na to připravil a připravil jsem si všechny podklady, které máme v Institutu Martinů o Jarmyle Novotné. A mezi nimi jsem našel dopis, který napsal Martinů Rudolfovi Firkušnému, kde píše, aby tu Novotnou už oslovil a zeptal se jí, jestli ty písničky, co pro ní napsal, čili Nový špalíček, jestli by je pro ní neměl zinstrumentovat s orchestříkem, že by to rád případně udělal. K tomu už nedošlo, ale slovo dalo slovo a řekli jsme si, že by se to dalo udělat ex post. Já jsem potom oslovil Jiřího Temla, který už dělal několik instrumentací děl Bohuslava Martinů a dělal vždycky na špičkové úrovni. Nový špalíček byl instrumentován Jiřím Temlem, takže toto bylo dáno. A ostatní repertoár na koncert v kostele, popřípadě na gala, který je s barokním orchestrem, tak ten jsme společně vybírali, aby to sedělo i nám a aby to bylo působivé pro publikum. Masaryk hrál s paní Novotnou tyhle ty špalíčkové písně, no, takže to má takový určitý propojení. No, tak jsem byl vyzván, protože oni věděli, že už jsem dělal něco. Já jsem vlastně zachoval ten styl těch písniček na jednu stránku, protože ten cyklus je podobný. Druhá věc, kterou děláme, je obnova těch kulturních památek, které tady jsou. Takže zatím se podařilo obnovit park a opravit hodiny a uvidíme, co přijde dál. Včera večer při příležitosti zahájení festivalu jsme ty hodiny slavnostně spustili. Ve spolupráci s houslistkou Tatjanou Daubek, vnučkou Jarmily Novotné, uvedla muzika Florea v Zámecké zahradě Handlovu operu Apollo a Dafné. Ta atmosféra je tady hodně vyklidněná, takže asi pro tvůrčí atmosféru i paní Novotný to mělo pozitivní vliv. A byl jsem překvapený, jak se nám třeba dobře zpívá v tom parku. Barokní hudba obecně dneska zažívá velký boom u nás. Může to být modní záležitost, ale tady mi to zapadá celkově do kontextu jak prostředí, tak dramaturgie festivalu. A vlastně i pro to neznalý publikum to je sympatická muzika.
My jsme vlastně v rámci té obnovy těch kulturních památek, které tady jsou, tak v tom nově obnoveném parku, který se přes zimu rekonstruoval, tak jsme založili na jaře tradici významných patronů nových stromů v tomto parku, čímž prvním patronem se stal John Malkovich, který zde strávil svoji návštěvu během pražského jara, potom pan Jiří Bělohlávek a doufáme, že jich přibude víc. Doufáme, že třeba už příští rok by zde mohly být i různé hudební workshopy. Člen našeho advisory boardu Petr Dvorský přislíbil masterclass v Litni, stejně tak Dagmar Pecková, takže uvidíme, jak to rozjede. Podle všeho, co jsme v Litni viděli, se organizátoři festivalu nadechují k velmi zajímavému kultuře prospěšnému projektu.